Zdravím a vítám vás u videa, kde se podíváme na novou linii, která přijde v peči 9.10 a to jsou japonské těžké tanky. Prvně se podíváme na nějaký armor layout té desítkové heaviny typ 5 heavy a celkově jeho staty, porovnáme si to s ostatníma desítkovými heavinama a podobně a pak řeknu něco, co si myslím k té linii a jak si myslím, že byste ji měli expit, jestli vůbec. Pokud vás zajímá, kolik expu budete potřebovat, to abyste si dostali na tier 5 nebo 6, tak na tier 5 budete potřebovat 22 810 volných expů, samozřejmě brané od tieru 1, a na tier 6 55 510 expů. Já se nejspíš vyexpím tu 5 za volné expy, potom budu hrát s 5, abych se dostal na tu 6. Typ 5 oplývá velmi zajímavýma statama, nejdřív se podíváme na tu zbraň. Je tam namontovaná 14 cm, která má 600 alfu jak na APčku, tak na goldovém APčku, 770 na hečku, penetrací 249 na standardním APčku a 282 na goldové munici, což je standardní AP. Přesnost na 100 metrů je 0,40, aiming time je 2,50. Dohled základní je 400 metrů, což je standardní na desítkových heavinách. Životy jsou 2800, to znamená o 100 víc než E100, o 200 míň než Maus. Pancíř na papíře vypadá hodně slušně. 260 mm ze přední strany, jak na věži, tak na hulu. Dopředu to jede 25, dozadu to málem je 10. Power to weight ratio hodně špatný na 8,02 koní na tunu. Tenhle tank je asi nejpodobnější Mausovi, jak v pohyblivosti, tak v tom, tak v jeho roli. Tím pádem rychlost, když si porovnáme, tak určitě ten typ 5 bude o něco rychlejší, protože to dokáže vytáhnout opět víc kilometrů v hodině na rovném terénu, ale bude to mít o kapku horší koně na tunu, tím pádem rozjezdy a takovýhle věci budou pravděpodobně horší. A teď už se podíváme na ten pancíř. Jak jsem říkal, tak na papíře ten pancíř vypadá velmi slušně, ovšem v reálu to je trošku něco jinýho. 260 mm je sice pravdivá hodnota, ale člověku musí dojít, že je to neskutečně ploché. Tím, že je ten pancíř takhle plochý, to znamená, že sice 260 mm je pravdivý, ale 260 mm je taky zhruba tak maximum, co se na tom pancíři dá vytáhnout. Zepředu je mnoho míst, kde se to dá penetrovat naprosto v pohodě s 330 hítama a takovouhle municí, který v skoro všechny desítkový tanky oplývají, většinou i devítky. Tím pádem, když nevíte, co s tímhle tankem, mějte na všechno, co je plochý. To znamená, jak věž, tak přední horní plát, tak přední dolní plát. Ta věž teda má místa, kde to může dingat, protože je tam mantlet. Tím pádem jsou místa, kde je 508, kde je 280, 340, dá se tam něco dingnout. Samozřejmě autobahn zóny, pokud ten Japonec neuhluje, tak tady máme 600 aktivní, efektivní, 600 efektivní, tady 330 efektivní, tady to je 400 efektivní. Tohle je to samé. Tím pádem určitě se tam dá dingat. Ovšem, pokud máte zbraň, která má nižší penetraci, jak řekněme 280 na goldu, což je hodně osmičkových tanků, jak medek, tak heaven, a volajtech ani nemluvě, tak budete muset mířit tady na tu kupolu, což je velmi, velmi malá zóna. Vlastně, když se to trefí na plocho, tak je to tam nějaký 230, 211 mm, když se to trefí špatně, tak je to cokoliv mezi 280 a 400, tím pádem pro normální zbraně, které mají na 300 penetraci na goldu, doporučuji loadovat goldy a automaticky prostřelovat ty ploché části a neblbnout smířením na nějaký krávoviny. Pokud ten člověk uhluje, tak se to dá prostřelit v pohodě tady na tyhle ty ramena 220-230 efektivka, naprosto bezproblémový. Jinak žádný vlastně weak spoty zepředu úplně tak nejsou. Pokud mám zbraň, která dokáže penetrovat 260 mm, tak je weak spot půlka toho tanku, pokud má zbraň, co to nedokáže, tak musím mířit na kupoli a pro některé tanky jako třeba T32, která i s goldama má nějaký 250 mm, to bude sakra problém i tohle. Tím pádem docházíme k verdiktu ohledně pancíře, suprový proti osmičkám
a takovýmhle tankům nebo proti rajčákům, co se bojí naludovat goldy a naprosto k ničemu proti každému člověku, co dokáže dvakrát zmašnout dvojku po sobě. Na testu jsem zahrál docela velký množství her s top 10, 9 a pak i nějaký 6 a musím říct, že goldy lítají strašně moc. Samozřejmě tohle je situace, která se na testu nastává vždycky. Každý loaduje plný goldy nebo každý ne, ale je to takový většinový. Proč neloadovat plný goldy, když na to máme 100 milionů kreditů, že jo? Ovšem, vůbec si nemyslím, že to bude o moc rozdílný na live serveru. Prostě počase si lidi naučí, že když vidějí japonský těžký tank, loaduje goldy a je jim to jedno. Protože budou potřebovat pár run, párkrát ho trefí, párkrát ten tank umře. Ten typ 5 heavy tím pádem vlastně pancíř úplně moc nemá, zvlášť v desítkových hrách nedá se na to spolíhat, nedá se moc ani sidescrapit, protože jakmile ukážu kousek věže, tak vidím tam zónu, která se dá penetrovat, která má 260 mm a to prostě pro desítkový zbraně s goldama není žádný problém. Samozřejmě pancíř není to jediný, co ten tank má, má to i slušnou zbraň, která dokáže dávat 600 alfů, což je velmi respektuhodný na tom týru. Těch 750, co dává E-stovka nebo desítkový TDčka, to prostě zabolí a 600 zabolí taky tak. Takže málo který tanky budou s tím moc tradovat, když na mě vyjede ruský metko, tak dobře, penetruje mě, ale já ho penetruju taky a vyměňujeme si 320 za 600, že jo, to pro něj není úplně výhodný, zvlášť když ještě vezmu v potaz to, že můj tančík má o víc jak, má třeba o 1000 životů víc jak on. Protože těch 2800 životů je opravdu hodně, je jenom jeden tank ve hře, který má víc než to a to je právě ten Maus, který má o 200 víc, jinak to všechny ostatní tanky trumfuje svým hitpoint poolem. Další zajímavá věc na tom tanku je ta samozřejmě velikost, kterou jsem už zmínil předtím a to znamená, že člověk společně s jeho výbornou depresí 10 stupňů, jenom na pár místech je 9, si může najíždět k různým budovám a takovýmhle věcem, který by si člověk nemyslel, že je bude moc přestřelovat, nebo s jinými tanky není možný je přestřelovat, ale tady s tím si můžu dovolit hromadu věcí. Ještě když do toho člověk započítá, že ten weak spot, čímž je kupola vlastně není úplný weak spot, tak se dá hrát hodně dobře na tu věž, protože ty oponenti kolikrát nemůžou trefit ty číky té věže, což samozřejmě je to weak spot, ale zase tak velký není a na vzdálenost to bude problematický. Můj hlavní problém s tímhle tankem, krom toho pancíře, je goldová munice. Vlastně žádný tank v téhle linii nemá goldovou munici jiný než goldový APčka, anebo tier 7 a 6, který si můžou namontovat 150 mm hovnici, mají heaty. To znamená, že ta desítková hevina nemá APCRka, což je strašný problém podle mě. Ten Maus, jo, je univerzálně braný, jakože má úplně naprd zbraň, ale aspoň má APCRka, který mají penetraci, nevím, 300 mm, to je velký rozdíl a myslím si, že s to společně s rychlostí té munice, to zdvojnásobí jednoduše, že jo, rychlost té střely, udělá strašně moc a to, že ten typ 5 s goldovými APčkama, který stojí Mylan, pomalu nedokáže penetrovat ani sám sebe, je velký negativum pro tenhle tank. Problém je ten, že vlastně tohle z toho sdílí celá ta linie. Když mi někdo řekne, popiš mi tank japonský od týru 7 do týru 10, tak můžu říct. Decentní zbraň, naprd goldová munice, výborná deprese, pancíř dobrý proti nízkému týru, špatný proti vysokému týru a je to pomalý. A shrnul jsem to, je jedno o jakým tanku mluvím, je to jak na tu sedmičku, osmičku, devítku, tak i desítku. Což mi připadá jako docela nudná věc, který si nemyslím, že jako v té hře má moc místo a tím pádem si ani nemyslím, že se to vyplatí moc grindit. Jediný, co je zajímavý, je vlastně šestka v té hře, která je něco jako KV2. Má to 150 mm hovnici, která má stejnou alfu na hečkách jako KV2, s tím, že má asi 10 mm menší penetraci, ale je o něco samozřejmě větší, protože to japonský tanky mají rádi. Má suprovou depresi a má heaty, které mají 150 mm penetraci s alfou okolo 700 a nabíjí to asi o sekundu nebo dvě díl. Tím pádem je to velmi, velmi decentní oponent pro tu KV2 a myslím si, že si najde místo v garážích hodně hráčů tanků. Já osobně neplánuju ani jít dál v té linii po tu šestku, prostě si vyexpím do pětky
za volný XP a pak vyexpím z toho šestku a na šestce zůstanu a budu si tam dělat posádku, případně pokud někdy budu mít náladu jít ještě víc do toho, ještě dál do toho stromu. Závěrem bych to tedy chtěl shrnout. Pokud vás baví gameplay Mauze a chtěli byste něco s trošku větší zbraní a trošku horším pancířem, tak určitě Typa 5 Heavy můžu doporučit, ale buďte připraveni na to, že všechno, co se nebude bát naludovat goldy, vás penetruje a ta zbraň ve většině případech moc dobře nepodrží. Pokud jste jako já a nebaví vás pomalý tanky, který nejsou ničím moc zas tak zajímavý, tak doporučuji zůstat na týru 6 a tam blbnout se 150mm houfnicí a zabíjet různý metka na ránu. No, to je všechno. Já vám moc děkuju za sledování. Jestli se vám video líbilo, tak můžete zanechat like, komentář nebo i ten odběr. Moc to potěší. Díky a čaute.